krásný den. Nedávno jsme vám představili zajímavý přístroj na čištění klimatizace. Dnes jsme chtěli podrobit testem takové jedno malé zařízení, které jsme dostali. Je to signalizační zařízení LED osvětlení, které, jak tedy výrobce uvádí, má 16 ledek, je voděodolné, má gumový kryt. Můžeme si vyzkoušet, jak se s ním zachází a jaké bude mít vlastnosti. Samozřejmě jako vždycky dostat z obalu a vidíme, že je opravdu dobře pogumované. Má tady dva šrouby, takže asi dostat dovnitř bude trošku náročnější, ale vyzkoušíme to. Jak jsem tady zjistil, tak uchycení tohoto světla je i prostřednictvím magnetu. Když se podíváte, magnet je opravdu dost silný a můžeme to potom vyzkoušet, jestli opravdu snese i nějaké to cestování, například na kapotě vozidla. Jednu takovou mimotechnickou pomůcku, abych správně nasadil baterky. A pomocí zobáčku potom samozřejmě složíme. Na celém zařízení vidíme, že opravdu to s těsností proti vodě výrobce vyslal dobře. Je tady dokonce gumové těsnění, které pravděpodobně slouží k tomu, aby se dovnitřku nedostalo žádné vlhko. Zrovna se mi to podařilo zapnout a už to máme vypnutý. Trošku jsme měli problém s tím, aby jsme dostali zobáček na zobáček, ale už vesele šroubujeme. To uchycení šroubu je poměrně pevné, takže to vypadá, že světýlko vydrží asi poměrně dost. Ovládání je naprosto jednoduché, cvakáte do úplného zbláznění, měníte jednotlivé cykly, až se nakonec dostanete k jednomu, druhému a konečnému vypnutí. Takže to vyzkoušíme, uvidíme. Světlo jako takové má poměrně dost funkcí. Jak se tady uvádí, je to 9 funkcí. Namalovat tyto funkce je, že stiskáváte do úplného zbláznění pořád jedno tlačítko. Potom záleží na vás, co chcete, aby se vybralo. Myslím si, že intenzivní světlo, které je asi nejoptimálnější pro upozorňování na to, že mám nějaký problém a proto stojím na vozovce, je pravděpodobně asi nejlepší. Nějaké fáze blikání a podobné věci asi nebudou zrovna moc hodné.
máme za sebou první testy, což byla noc. Využili jsme osvětlené vozovky provozu vozidel a i když figurantka mi s tím odjela do dály, podařilo se mi to vrátit zpátky. Je vidět, že světlo svítí poměrně dost výrazně, bliká a vlastně i v tom provozu je vidět. Bonusem je, že vám to opravdu z karoserie i při jízdě nespadne, takže třeba při tažení vozidla by se to dalo velice dobře využít. Výstažného světla by měla být i odolnost. Samozřejmě, že tělo je celé pogumované a když se podíváte, tak opravdu guma je profilovaná a vlastně vydrží to poměrně dost. Takže i nějaký ten pád by neměl být problém. Vypadá to, že ne. A stále bliká a stále bliká. Odolnost jsme si ověřili. Můžeme ještě jednou a můžeme si teďka využít nebo vyzkoušet, jestli je to vodě odolné, že bychom to trošku polili vodou nebo něčím. Uvidíme, rozhodneme se. Původně jsme chtěli vyzkoušet dobu životnosti baterie, ale rozhodli jsme se, že uděláme lepší test. Pořád bliká a nepřestává. Zkoušeli jsme si nějaké testy. Něco z běžného provozu. Jo. Jak vidíte, světulko je nerozbité, stále bliká a bliká. A jak už jsem říkal, nezkoušíme životnost baterií, protože 16 ledek, které ekonomické samozřejmě budou, a kdybychom to zkoušeli, bylo by to asi velmi nudné video a velmi dlouhé. Takže budeme věřit výrobci, že bude to stačit opravdu na dostatečně dlouhý provoz. A samozřejmě, jestliže si toto pořídíte, je to dobrá věc, ale přeji vám, abyste ji nikdy nemuseli potřebovat. Krásný den!